Udiví den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Moniku Bentabetovou. Moni, ahoj, buď u nás. Ahoj, vítám, Alžbětko, no? Dobrý den všem. Děkuji zase opět za pozvání. Moc ráda se stalo. O tebe se ví, že pracuješ s čísly, že teda jsi taková výjimečná numeroložka. Nebo chci říct neklasická numeroložka. Nevím, jestli výjimečná nebo neklasická, protože výjimečný je vlastně každý z nás něčím. Ano. Takže už třeba, když řekneš výjimečná, ano, já jsem určitě výjimečná, jako ty jsi výjimečná, jako ten, kdo je každý za kamerou, je výjimečný. A i ten, kdo se dívá na nás, tak je výjimečný. A zapomínají na to, že jsou vlastně výjimeční. A o to bych se s tebou chtěla bavit. Nejenom o číslech, ale o sebevědomí, sebeurčení, sebepřiznání, sebevyjádření, protože já vždycky, když tě vidím, tak já úplně vidím, jak ty jsi sama sebou, jak jsi šťastná v tom svým bytí, jak ti je dobře se sebou. Je, jako je, opravdu, já si myslím, že jsem spokojený člověk, ale pozor, jako každý z nás máme chvilku takovou tu, jako že všechno vidíš černě, všechno je špatně, nikdo nás nemá rád. Ale ono to tak vlastně není, protože to je jenom období, to je jenom chvilička a zase to jako přebolí, přejde, že jo. Ale protože si to uvědomují vlastně, tak zase vždycky se snažím podívat sama na tu nešťastnou, hrozně ublíženou chudinečku, tam co tam pláče, tu Moničku, podívám se na ní zvrchu a pak si řeknu, Ježíši Maria, to bude zase dobrý, neboj se. No a jako zase se vrátím jako naspátek a funguju dál. Tak si máš na sebe takový recept, že se sama sebe pochválíš a ukolejšíš. Absolutně ano. A myslím si, že bychom to měli vlastně umět všichni. Souhlasím. Že bychom neměli hledat u ostatních neustále, aby nás pochválili, pohladili, pochovali. Je to krásný. Samozřejmě kontakt, že jo, nebo uznání, nebo ta láska, že jo, to sdílení. Ale opravdu, sami jsme přišli, sami odejdeme, tak by bylo fajn, abychom sami uměli sebe zase vždycky jakoby nakopnout naspátek a vrátit se do té síly, do té krásy, do toho sebevědomí. A na to by jeden řekl, no, na to musíš mít speciální povahu. Asi ne, viď? Já si to nemyslím, že na to musíš mít speciální povahu. Jako, že jsi taková optimistka, že překonáváš problémy tím, že právě spoustu věcí neřešíš, který nemusí řešit. Řešíš jenom to, co máš řešit? No já většinou řeším to, co se mi do světa připlete nebo do života, ale když ty věci řeším, tak si uvědomuji, že vlastně jsem si je do toho života přivolala sama. Takže proč bych se nad něma takhle trápila, jakože ježiš, mě se to stalo, já mám takový neštěstí, nebo jsem se narodila teda v tom špatném datumu narození, nebo ta hvězda, nebo tohle, ta... Ne, ne, ne. Jsem přesvědčena o tom, že si vytváříme realitu sami. A ať se to líbí nebo ne, i když to možná bude znít občas extrémně, že jo, protože když jdeme do nějakých situací, nebudu teďka mluvit o tom, co se děje za hranicemi, že jo, tak řekneš, jak oni si mohli sami přivolat tohle, jak oni si mohli přivolat, jsme tady v období povodní, nechci se o tom moc jakoby vyjadřovat, ale řekneš dobře, a jak oni si přivolali, že jim teďka protíká ulici, že jo, a v obýváku voda. Dobře, absolutně. Jako je to pravda, ale já se bavím o tom, že když přijde do života něco opravdu velkého, tak ať chceme nebo nechceme, a neříkám to já, Monika Bentabetová, ale je to i o těch nejchytřejších filozofů, že vlastně jsme si to nějakým způsobem zavinili sami. Ať už sami nebo kolektivně. Určitě. Ale možná, kam já ještě mířím, je ten způsob, jak ty se vyrovnáváš s problémy. Nikdo, koho, třeba dva lidi, které postihne stejná věc, ten jeden se s tím relativně dobře a rychle vyrovná, dívá se na to optimisticky a hledá v tom něco dobrého. A toho druhého to úplně nějakým způsobem zničí, a nemůže se jakoby z té rány osudu zpamatovat. Kde je
Kde je ten... Rozumím ti. Rozumím tvoji otázce. Vy. A ty se vyrovnáváš s problémy velmi dobře. Já jsem velmi rychlá. To je jako ještěrka, když chytáte ještěrku jako malý a zůstane vám ocásek v ruce, chudinka, a ona udělá a zase běží dál. Takže jako já, jako to je takový, ale já rozumím přesně jako otázce a tohle je můj úhel pohledu, co vám teďka se ti budu snažit říct. Já jsem přesvědčená o tom, že každý z nás se narodí a máme nějaké ego. To ego vytváří, je součástí nás, vytváří, pomáhá nám vytvářet náš charakter. A buď toto ego máme hodně velký nebo menší. Buď toho máme zpracovaný, nebo ho nemáme zpracovaný. Buď to se jim necháme ovládat, anebo ho ovládáme my. Ve chvíli, když se nám stane nějaká situace životní, která je opravdu náročná na řešení, tak součástí ega jsou například pocity viny, to, že musím mít pravdu, to, že jsem závislý na kritice nebo na pochvale. To znamená, když mi někdo řekne, to by to sluší, tak já budu šťastný. Když mi někdo řekne, ty vypadáš strašně, tak budu z toho nešťastný. Ne, to nejde. Takže tam jde, jako, o tom by se dalo povídat jako velmi dohloubky, ale tam jde o to uvědomit si, že každá situace, co nám přijde do života a vyvolává v nás negativní emoce a negativní pocity, tak jsou opravdu propojeny s naším egem. Nejsou propojeny s naším duší a s naším srdcem, ale je to propojeny s tím egem, protože se cítíme chudinky, cítíme se obětmi, cítíme se, že jsme něco nezvládli, cítíme se, že jsme méně cení, cítíme prostě všechny tady tyhle negativní věci. A tyhle negativní věci jsou propojeny s pocitama viny. Ano. To je vlastně základ. Že? Pocit viny. Takže nedovolím já třeba osobně, aby někdo u mě vyvolával pocity viny. Za co? Za to, že jsem sama sebou? Nebo za to, že řeknu člověkovi, prosím vás, jedu v autě, fouká na mě vítr, nevím, od řidiče, tak řeknu, prosím vás, budete tak hodný a zavřete to okno. A už mám mít pocit viny, že jsem řekla řidiči, jestli zavře okno, nebo jako, to prostě takhle nejde. Musíme se naučit říkat to, co chceme, samozřejmě vždy s ohledem na ostatní. Takže když nás jede v autě 5, tak se zeptám všech, prosím vás, bude vám vadit, kdybych náhodou otevřel, zavřel, zvýšil klimatizaci, snížil, nebo... A když to někomu bude vadit a nedomluvíme se, tak vymyslím zase jako něco jiného. Ale určitě nebudu sklíčený, zavřený v tom autě, buď to se potit, nebo zase mrznout, protože mám ten pocit viny vůči ostatním, co by si o tom mysleli. Jako to je tak... Za mě je to tak extrémně jednoduchý a lidi si to tak zbytečně komplikují, že ono je to vlastně obrovská škoda. A ty pocity viny buď to vytváříme my v ostatních lidech, abychom je přes ty pocity viny manipulovali. Ať už jsou to partneři, nebo jsou to děti, že jo? Nebo soused, maminka. Na pracovišti. Na pracovišti, že jo, tak neustále jako pocity viny u někoho. A nebo zase naopak na ně neustále skáčeme. A proč? Jako? Proč? Čili vlastně ta odpověď na to vše je být sama sebou. Já to vnímám autenticky a propojený s vlastní duší. A opravdu ego je potřeba, absolutně je potřeba, ale je dobré umět ho ovládat, umět ho potkat. V těch daných situacích toho smutku, když se nám něco stane, tak vlastně se umět potkat s tím vlastním egem a pochopit, že zrovna jsem smutný v té dané situaci, z té dané situace, v tom daném okamžiku, z té dané situace, z toho důvodu, protože tam klepe to ego, a je tam projev nějaké charakteristiky toho ega. Že jo, tam jich je jako hodně, těch charakteristik. Má hodně forem, ano. Jako strachy. Extrémně, ano. Strach, že jo. Strach, jak jsme říkali. Nebo třeba
pocit toho, že musím mít poslední slovo já, nebo pocit obětí, nebo prostě opravdu být závislý na tom, co se děje venku. V České republice třeba počasí, že jo, jeden den máte 30, druhý den máte 8 stupňů a zataženo, že jo, takže jako lidé často se podívají z okna, roztáhnou jakoby závěsy a podle toho, jak je počasí, tak já se budu cítit. No to nejde. To je vlastně to ovlivňování, že vy pořád dovolíte těm ostatním, ano, aby nějakým způsobem dělali co? Narušovali vaše hranice. Takže další věc, co si myslím, když se mě ptala, jak se to vlastně dá zvládat, je umět si vytvořit svoje vlastní hranice. A to taky lidi nedokážou. A nebo naopak si zase myslí, že mají právo na to narušovat hranice někomu jinému. To nejde. To nejde. No. Takže vlastně tímto způsobem já řeším situace, o kterých jsem přesvědčená, že se do nich dostávám sama a občas jsou to i nepříjemné, protože jsem taky jenom člověk, jako všichni, že jo. Takže je řeším, ale fakt jakoby s nadhledem, s odstupem. Někdy se nad tím i musím zasmát, potom co trošku jako si nad tím polituju, popláču, pak zase řeknu, ježkový oči, OK, takže zase jedeme dál, co ses naučila, přiučila, proč se ti to stalo, proč se to opakovalo. Ale rozhodně tomu nebudu propadat. To nejde. Na světě moc krásně na to, abychom toho tady proplakali. To jsi řekla moc hezky. Ale někdy ten pláč je očistný a důležitý. Kde vidíš tu hranici mezi tím, kdy si opravdu poplakat, aby se člověk uvolnil z nějakého stresu a kdy přestat? To je taky super, co se mě ptáš. To se mě na to často ptají jako lidi, co za mnou chodí na koučinky, na konsultace. Já si myslím, že to všichni cítíme přece, kdy tam máme na tom kahánku a potřebujeme to pročistit. Slzy jsou slané, pot je slaný. Takže moře je slané, moře čistí. Tím pádem je opravdu ta sůl, co jde z těla, je očistou. Ano. A je to nesmírně důležité. Co já vlastně dělávám nebo radím lidem, protože když si lidi myslí, že by neměli plakat, tak to vlastně zase jako drží tady ten knedlik. Takže říkám, že je super najít si nějaký oblíbený film, o kterým víte, že prostě budete plakat, i když ho vidíte po páté, tak to se zavřít nebo pozvat nějakou dobrou kamarádku nebo prostě s někým, koho máte rádi, anebo sami. Já říkám vždycky, vem si kámošku do postele, čaj teplej, velký ponožky, puste si film, velkou krabici kapesníku a ať už to jede. A nebo já třeba mám velmi ráda takové akce, jako jsou třeba svatby, protože tam se všichni dojímají. No jistě. A to taky pozitivní. No jasně, ale já to tam jako pustím všechno dohromady. Jo, jo, jo. To, co mám jako nazbírané, co jsem si nestihla někde třeba jako vyplakat někde na něčem, tak pak přijde nějaká akce a já to tak se strašně dojímám nad tím vším a vlastně tam hodím do toho všechno, co ještě mám, že bych tam měla vyplakat. Takže jako, kde je ta hranice? Je to potřeba, u nás holek bych řekl tak jednou za měsíc, aspoň půl dne, bychom si měli zaplakat, aby ty hormony se taky tak jako urovnaly. My na to máme to právo, že jo? I muži samozřejmě. A dělám si z toho legraci, ale prostě měli bychom to o sobě vědět, když to prostě na nás fakt přichází a když tak se izolovat, nedělat zbytečný scénky doma, že jo, když to na nás přichází, dát si třeba tu čokoládu a prostě nějakým způsobem si to přiznat, že na to mám právo, ale rozhodně to nepolikat a nedusit. Čili ten pláč má smysl, dokud je konstruktivní, ale jak se to přetočí v destrukci, že vlastně sami sebe poškozujeme tím pláčem. Děláme ze sebe ty oběti. Ano. A to tak, už se zase propojení s tím špatně. Egem. No jasně. Jak je to dost tý destrukci. Tak jak říkáš, ta hranice toho, že vlastně vím, že to jako jdu úmyslně si zaplakat.
Jako opravdu, já to takhle ano. dělám. Jako jo, je to vtipný, jo. ale já to opravdu tak jo. dělám. Já mám kabelku. Takový sebeočistný, ne? Ano, absolutně ano. A všichni bychom to měli dělat. Určitě. Normálně, kámošky, co budeme dělat o víkendě, co děláme, jedeme na chatu, tak co kdybychom si dali nějaký film a všichni tam vyplakali to, co už jsme nás sbírali, jako za těch, nevím, 2 měsíce. A opravdu, jako ten člověk, jako najednou se tak jako... najednou se mu udělá líp, že jo? Najednou se tak jako protřepe, osprchuje, jde se na tu procházku a zase se prostě jede dál. Tuč. Život je nádherný. Je. Má na to vliv i určité podnebí, v kterým žiješ? Ty třeba žiješ na jihu, tam ano. je hodně slunce, ano. čili nabíjí hodně ty baterky a člověk daleko míň inklinuje k nějakým velkým smutkům a traumatům, protože to sluníčko ti dává tu správnou energii solární. Nebo? To určitě. Dělá to taky ano. hodně? Já si myslím, že... My jsme tady takový solární. Klidnější a smutnější, ten náš národ, nebo? Jako ano. V létě ne. V létě je to dobrý. Jo, v létě je to dobrý. Ale když jsem lítám vždycky už na podzim a v zimě a takhle, znát, jako, tak je to jako znát a je to opravdu, a vím to, jsem si toho vědoma, těžké to uhlídat. Mm-hmm. Takže vlastně moji známí taky vždycky, když přijdu k někomu domů, protože jaký je rozdíl vlastně mezi tím žít někde na jihu a vlastně na severu, je ten, že my trávíme velmi mnoho času venku. Ano, pospolu a venku. Venku a pospolu. A na tom severu lidi tráví pospolu, ale uzavřených neustále těch domečkách, takových těch pomyslných klecí, když to tak řekneme. Že? Takže vlastně neustále jsou odpojeny od toho zdroje té země a od toho zdroje toho nebe, že jo, toho slunce, toho ano. čerstvého vzduchu. Takže absolutně si myslím, že to jako by vliv má. Ale nemůžeme tomu propadat. To prostě nejde. A souhlasím a věřím tomu, že i v Itálii, ve Španělsku jsou lidi, kteří mají deprese. I když tam máte 365 slunečních dnů, no. že jo, tam, kde žiju, tak jako... Tam je to opravdu, já než jsem odlítala, tak to bylo fakt vtipný, protože tam už byly 3 měsíce non-stop, horko, léto, prostě pořád. A jeden den najednou se trošku to začalo jako zatahovat a všichni, babičky, děti, všichni, konečně, hurá, trošku se zatahuje. A pak začalo až bětko pršet. To jsem měla vidět, jak tam lítali děti, plně šťastně a skákali v těch kalužinách. A ty babičky tam seděly v tom dešti a povídali si dál jako by nic. Jo, po 3 tisíce protože si umorného vedra ano, tak se. Byli tak šťastně, oni normálně všichni zmokli. A byli, no jasně, oni byli rádi. Jako to jsou takový ty rozdíly toho, že... My se tady schováváme, protože tady prší daleko častěji. No právě. Teď jsou jiný, teď to už tak není, ale bývalo to tak. Že tady... Samozřejmě, no. Takže takový jako velmi zajímavý úhly pohledu. A víš, kam tě mířím, že když třeba my tady toho slunčka máme od podzima do jara mnohem míň, že třeba někdy je dobrý tomu pomoct. To určitě. Třeba za tím sluníčkem si vyjet, nebo já nevím, jestli solárko funguje jako sluníčko. Dobít si baterky jakkoliv. Dobít si baterky, aby člověk neinklinoval právě. Tak tady v České republice jsou přece nádherné hory a sníh. A já a tam taky sluníčko. No právě, takže jako máte štěstí tady vlastně, že jako můžete... Tam, i když teda to slunce je třeba nej od 11 do 2, ale prostě toho využít a vědět, jako kde, kam se dá, podívat se na tu krásnou mapu té České republiky a podívat se, kde je slunečno. Tak jedu tam a ty 3 hodiny, jako jsem fakt na tom slunci. A, víš? Já to vnímám jako hodně tímto způsobem. To slunce je důležité, samozřejmě. Honza Vojáček řekl jednu velmi moudrou věc, že to, co nás nejvíc dobije, a dodá nám nejvíc energie optimismu, je slunce. Jen tak být na slunci a nechat se nabíjet na sluníčku. To určitě. Já taky dneska, když jsem přicházela, tak jsem tady čekala 7 minut před a zrovna svítilo sluníčko, takže jsem stála, dobíjela se. Dělám si legeraci. No. Ale jako...
Jako, legrace musí být pozitivní energie, smát se a ne pořád ukazovat na sebe prstem, pořád se pomlouvat, někoho řešit. Já jsem jako překvapená z toho, že je velmi často tématem, když si kamkoliv, ke komukoliv jdete, téma řešit někoho jiného. To tady bývá hodně, od střední Evropy na sever, to se tady děje hodně. Ano. A když jdete na jih, tak jsem si všimla, že tam lidi řeší jiné věci. Například? Tam řeší sami sebe. Fakt? Mm-hmm. Takže jako to, třeba jsou ve skupině, prožili, nebo? Ano, jsou třeba ve skupině lidí a povídají si o tom, jak se cítí, kde byli, ale ne, aby ukazovali, kde byli, jako na dovolené. To ne. Ale o tom, kde byli, co zažili, jaký to bylo, co tam ochutnali za jídlo, co se tam jako dozvěděli nového. Takže já vnímám, že tam je hodně třeba rozdíl v tom, protože já někdy tady, jako, když jdu do nějakých jakoby, společností, tak tam jako fakt hodně řeší ten, kdo, co, jak, komu řekla. Já vždycky říkám, tak a dost. Pojďme se bavit o něčem jiným. A proč to tady tak máme, prosím tě? No to je právě... Přemýšlela jsi o tom? Přemýšlela jsem o tom hodně a opakuju znova, protože si myslím, že tady se tráví mnoho času v zavřeném prostoru. Jakmile seš v zavřeném prostoru, tak vlastně se ti... Jako my máme tu hlavu, že jo? A neustále jsme jako mezi zdma. A je fakt těžký se jakoby propojit, napojit na tu energii, na ten vesmír, na ty vibrace. A vlastně se propojujeme pořád, když už jako jsme víc citlivější s tím člověkem, co tam jako je. Ale je to takový, jako bych řekla, trochu jako limitující, limitovaný. Takže bych vybízela lidi aj třeba i v zimě si raději pořídit takový ty ohřívače těch vzduchů venkovních a trávit venku, protože i na jihu samozřejmě taky někdy je zima, že jo, na ten kabát a bundu. Ten měsíc dva. Ten měsíc dva. Ale lidé i přesto nesedí, prostě nejdou dovnitř do té restaurace a sedí venku. Takže tam mají tu deku a takový ty a restaurace mají takový ty ohřívače, víš, aby prostě nešli do toho uzavřeného prostoru, kam vlastně chodí jenom spát. A nebo být vůbec víc venku. Jako třeba víc, se procházet venku, být no, víc rozhodně, v přírodě. Rozhodně, já nemám auto, já chodím pěšky. Já kde můžu, tak prostě chodím pěšky a na nákupy chodím pěšky a prostě každý den si jdu koupit to čerství, co budu jíst, jak to bývávalo za starých jakoby dávných. Jo, nekupuješ času. Věci, co vydrží půl roku, víš? Vůbec. U mě nenajdete konzervu, u mě nenajdete doma nic. Mlíko, které vydrží to... rok, viď? Vůbec. To ne. Existuje. Takže já jsem velmi pro tady ty věci, prostě pohyb, ráno. A ještě lépe, když nemáte ani doma tu snídaní. Takže ráno nalačno musíte vyrazit, když teda máte to štěstí a čas. A jdete si teda koupit ty vajíčka. Takže vlastně rozproudíte ten metabolismus nalačno. Že? Takže vlastně... to začne fungovat a pak se vrátíte a místo jednoho vajíčka sníte teda tři, protože už se vám rozproudil ten metabolismus. Že jo? A po cestě ještě potkáš nějaký lidi, s kterými asi popovídáš. Ano, tak nějak. Jako... A máš toho radost z toho života? Ano. A tu paní, která to tam prodává, uznáš? A nejvtipnější je, že když tam vidíte třeba na tom jihu zjedníky, anebo i paní, která na pláži uklízí záchody, tak vidíte ráno, jak ona má puštěnou hudbu a u toho s tím smetákem si doslova tancuje a zpívá. A dělá, že má jako mikrofon, že je na pódiu. Minule jsem to chtěla natočit. Říkám, to ne, to je možný, to musím dát na sítě. A pak jsem to nestihla a ona si všimla, že budu natáčet, tak mě jenom zamávala, tak jsem mu nechala. Jako, neudělala jsem to. Takže ten jeden... Přístup k životu. Ano. Přístup, Alžbětko. Ano. Přístup. To si říkám, každý z nás má neustále nějaké problémy. Ať i když si je přiznáváme, nebo nepřiznáváme. A může to být i v tom, já jsem tě přerušila, promiň, ty jsi si chtěla něco zeptat. Protože ten přístup je klíčový slovo. Jak přistupuješ k řešení situace? Jak přistupuješ ke svému životu? K životu ano, jako takovému? Ano.
A často se může stát, že třeba máte pána, který má 150 kilo před infarktem červeného nateklého, teda hodně bohatýho, nějakého jako manažera, co je hodně šťastný, že teda jede v tom autě a má sedadlo vlastně úplně vzadu, ale on, prakticky se tam smějete, no já to vidím. Ale prakticky on třeba, když se ho zeptáte, jestli má nějaký problém, tak on vám řekne, já žádný problém nemám. Říkám, OK, v pohodě. Takže to si zase myslím, že to úplně jako ta introspekce úplně, že to není v pořádku. Takže opravdu si myslím, že každý z nás něco pořád řeší. A některý lidi si to chtějí přiznat a některý ne. Že jo? No. Takže buďme upřímní sami k sobě, že pořád něco řešíme. Já teď aktuálně taky něco řeším. Ale neřeším to s pláčem, neřeším to... Ne, jako řeším oběť? To... Ano. Nejse to obětí? Ano, ale... Já jakoby reaguji a snažím se být pozitivní, protože když jsem pozitivní, tak jsem kreativní. Když jsem negativní, tak nejsem kreativní, tak se to zablokuje. Přestanete mít prostě čistou hlavu na to, abyste našli řešení k té situaci. Takže opravdu vyplakejme se, zanadávejme si, OK, tam je ta hranice, dobrý. Osprchujeme se, zaskákejme si na trampolíně, zatančeme si podle písničky, co máme rádi a pak jdeme a jdeme řešit s čistou hlavou tu věc. A nikde není napsáno, že když přijde nějaká věc do našeho života, že ho musíme řešit hned. Máme právo na to říct moment. Teď ne. Teď ne. Až za chvilku, za hodinu, za 20 minut, zítra zavoláme si, nech mě, ať se na to podívám s klidnou hlavou. A my jsme v dnešní době zvyklí na to, teď, ne, rychle, pojď, no, tak jo, nebo ne, budem spolu, nebudem spolu, máš mě rád, nemáš mě rád, tak netrpělivý, nedočkavý. Ale ty máš takovou zajímavou kombinaci, že ráda řešíš věci rychle, a přitom ale s trpělivostí. Ano. To je dobrá kombinace. S nadhledem a s odstupem a s vědomím opakuju, že jsem se do té situace dostala sama. A že jsem schopná jí kontrolovat. Takhle. Jsou věci, co kontrolovat můžeme a věci, co kontrolovat nemůžeme v uvozovkách. Můžeme kontrolovat naše reakce na danou věc. Můžeme kontrolovat naše chování na danou věc. Můžeme kontrolovat náš úhled pohledu. Že? A pak jsou věci, co nemůžeme kontrolovat? Já ti můžu říct, mám tě rád, upřímně. Ale už nemůžu kontrolovat to, jestli ty mě řekneš, já tě mám taky ráda. Nebo rád. To, ty to dáš a pak už nezáleží na tobě, co ten druhý, jakou bude mít tu zpětnou vazbu. Čili chtěla se tím říct, že na ničem nelpět? Na ničem. Ty vyjádříš svoje pocity a city? Ano. Ale nelpíš na tom, aby prostě on ti to hned vrátil? Ne. Oplatil? Ne. Proč? Já ti to řeknu. A jak chceš? To znamená, že nejsi na ničem a na nikom závislá. Nejsem. A nechci. Jsi svobodná. Ano. Svobodná. My všichni pořád se snažíme být svobodní. A nebo taky závislí. Přesně tak. Takže třeba jeden z věcí, co lidi často řeší, ty problémy, když já to slovo problém nemám ráda, ale jako OK, tak řeší i věci, kterých si nejsou vědomí, jako například, jak mluvila o teďka, o té závislosti. Kolik z nás je neustále závislý na něčem nebo na někom. Ať je to názor něčí, protože nás v tom vychovali. Jo. Ano. Takže zase jako toho je tolik, až by to, jako jestli vidíš, ono je to všechno, je takhle propojené. No naprosto. Naprosto. A já bych to ještě opravila, my jsme se bavili o tom, že záleží na přístupu k životu a já bych to ještě neopravila, ale dodala. Ano. Záleží na přístupu k sobě. Ano. Jak člověk přistupuje k sobě. Ano. Jestli pozitivně nebo destruktivně. Ano. Jestli je s úctou a trochu toho ega si nechá, protože si... Absolutně, je potřeba přece. Je potřeba, jako, to je v pořádku. Ale je jeho pánem a má nad ním kontrolu? Ano, nesmí se s ním stotožňovat. Když tam přijde a začne říkat, takže ne, OK, děkuju, pomož mě dojít třeba na pódium, v mým případě, udělat tam to
představení, show, nebo prostě to mluvit a pak zase pomalu, prosím tě, jak už jdeš po těch schodech dolů, tak Moni, ty nejseš ta hvězda z toho pódia, ty jsi normálně Monika, ok, dobře, ok, pak už jsem zase jako Monika. Takže občas jakoby vypneš, zapneš ho ve správný moment a pak se ho vypneš. Ano, protože to je právě to, jak kdyby člověk občas byl až skoro dvakrát, nebo i třikrát, nebo i čtyřikrát, že jo, protože já, když jsem na jihu Španělska, tak tam opravdu chodím v riflích, v tričku, v uvozovkách skoro roztrhaným, protože mám nějaký tři oblíbený, nelpěte na ničem, ano, mám tři oblíbený trička. Takže jako to, všichni to máme, takže chodím jako v tom, plně jako relax, jo, pořád nějaký žabky nebo tenisky a plně tak jako v pohodě. A pak zase jdete na to pódium, tak tam, jo, musíte nějakým způsobem vypadat, být učesaný, nějak se jakoby projevovat. Ale já jsem si uvědomila jednu věc, to ne, že já bych byla dvakrát nebo třikrát, já jsem autentická v každé situaci. Ať je to na pódiu, ať je to z pódia dolů, ať je to doma. Já velmi ráda vařím, takže zase si dám tu zástěru, nakoupím těch 10 000 ingredientů, protože nemám to auto, takže musím jít třikrát nakoupit. Takže nosím ty sáčky, že on, tak to tam vyskládám, říkám, ok, dobře, tak dneska budeme vařit tohle. Tak třeba lazáně, tak tomu potřebujete tohle, že jo, tak začnete jako vařit, úplně se v tom vyžíváte, v tom všem procesu toho vaření a pak zase najednou zavolá Alžbětka, Moni, nechceš pět na rozhovor, cesty k sobě, ok, takže se zase musím převlíct do těch šatů, z té zástěry. A já si myslím, že to je právě to krásné na tom životě, že máme možnost prostě jako být pořád sami sebou, ale neustále převlíkat ty kabáty. Ty kabáty, jako. Ale být sama sebou. Být sama sebou v různých situacích, v různých polohách životních. Ano. Takže si pořád vlastně sama sebou. Ano. Takže i když jsem na tom pódiu právě, Alžbětko, a začnu tam pištět na ty lidi, jak někdy jako to může doslova, tak jasně, když tam máte 300, 400, 500, teďka poslední pódium bylo víc než 1200 lidí, a když 1200 lidem chcete říct, stoupněte si z těch židlí, tak mě můžete říct, tak se teda stoupněte, když se vám bude chtít. No tak asi si nikdo nestoupne, ne? Mm-hmm. Když už jsi proto přijel jsi až tam, ještě jsi za to zaplatil a chceš si něco odvést, tak pojď, hrajeme tu hru. Já ti postavím z té židle a budu se snažit ti vysvětlit, co je to energie, vibrace, pohyb, tak pojď. A pak zase, jako to ne, že ti někdo komanduje, ovlivňuje, manipuluje, nebo já nevím co, ne. Prostě pojď si to vyzkoušet, tu energii. Mm-hmm. A musíš na ně prostě nějakým způsobem, když toho davu hodně, tak musíš tam nějakou tu energii dát. No a nebo vlastně samozřejmě si můžu sednout, skřížit nohy, sednout si takhle jako do lotosového květu a povídat jako s klidem, klidem. Mm-hmm. Absolutně ano. Mm-hmm. A to dělávám taky na retreatech, na spiritual campech a takhle. Ale když mě zvou na ty pódia, tak tam se ode mě očekává něco jiného, když jsou to větší pódia. Takže tady ti vlastně odpovídám na tu otázku, proč tam občas křepčím na tom pódiu. A vůbec nic nevyčítáš a bereš to jako, že to je prostě přirozený a vůbec to neřešíš. Neřeším. Komu se to líbí, tak se může přijít podívat. Komu se to nelíbí, tak přepne kanál a o tom to je. Mm-hmm. A o tom to vlastně je. My se nemůžeme líbit všem. To Líbo nejde. Mě. To nejde, protože když se chceš líbit všem, to znamená, že v nějaké situaci nejsi autentický. A takhle to je. Takhle já to vnímám. A přeju lidem, aby to všichni pochopili. Aby už se uvolnili a prostě buďte sami sebou. Tak jsi se narodila nebo jsi k tomu dospěla, dozrála? Já si myslím, že se tak narodíme všichni. Mm-hmm. Že jako jsme děti. Autentické, krásné, nepoškozené děti. A pak se to začne modelovat, no. Takže samozřejmě jako rodiče, škola. Jasně, klasika, že jo, se to modeluje a nějakým způsobem se to jako se to drží potom, aby to teda jako vypadalo nějak, abychom se chovali teda slušně, měli nějakou tu pozu, že jo, vypadal jako ti někdo, kdo se od nás čeká, očekává, abychom se takhle jako
projevovali, chovali a tohle. A pak se stane v životě vždycky něco, kde to praskne a pustí se to. A buď to se toho chytneš a pochopíš to. Mm-hmm. A začneš opravdu být sám sebou a nezávislý a svobodný, jak jsi říkala předtím. Nezávislý a svobodný. A budeš žít s takovou lehkostí a s takovým pochopením k ostatním. A vůbec nebudeš hrát žádný jako hry a pózy a furt... Mě to rozesmívá občas, jako když pak jako někam jdu. Já říkám, tak už občas, když jsou v nějaké situaci, tak já takhle jako píchnu do člověka a říkám, jak se povol. Už toho nech. Prosím tě, už na to nejsi. Už se nám povykla, kde jsi všude byl, co všechno máš. OK, dobrý, ale tak pojď, to povím, dáme si jako... Protože já vlastně u lidí vidím tu duši a ta skořápka kolem mě fakt nezajímá. Díváš se na tu lidskost, viď? Ano. Na to dobré v něm. Ano. A jsem přesvědčena, že každý máme v sobě to dobré, to krásné, to lidské, tu lásku. A já právě, když vidím lidi, ať jsou sebejaký, ať už je to prostě ten člověk, co tam je na tom nádraží, na těch lavičkách, anebo má modrou košili, nejdražší sako, co si umíme představit, tak já vlastně se nedívám na to venku, ale vidím vevnitř. Takže já třeba neodsuzuju, neposuzuju, nevidím špatný ty lidi, co tam leží na těch lavičkách a ani ty na té druhé straně, co mají ty modré košile a třeba se občas živí, jak by neměli, že jo? A ono totiž na všechny dojde, takže jako, když to takhle řeknu doslova, že proč bychom měli se proč bychom měli odsuzovat a kritizovat toho nebo toho, když my všichni jsme jedno a každý kousíček člověka, s kterým my přijdeme do kontaktu v životě, i když je to na tu chvilku, co procházíme kolem té lavičky, tak on je naší součástí. To jsme vlastně i my. Takže třeba kritika, posuzování, odsuzování, pomlouvání, každý jed, co lidi vydají ven z pusy, tak je to jed, který se jim vrátí. Tak proč to dělat? Proč? Když ho pustíš ven, tak ty vlastně, i když mluvíš špatně o tom sousedovi nebo o tom na té lavičce, co tam chudák se měsíc nekoupal, tak je to jed a on je součástí. Ať se vám to líbí nebo ne, tak on je stejně tvojí součástí. Mm-hmm. Aspoň takhle trošičku. Mm-hmm. Jako to si nevymýšlím, to tak prostě je, protože my jsme, kdyby jsme tady měli nějakého, že jo, metafyzika, tak nám to vysvětlí, že jsme vlastně poskládaný vlastně z já teďka nevím, jak se to říká, z částiček česky. Ano, částiček malinkatých, a který se neustále vybrují a pak jsme vlastně z velké části jako prázdno a voda. A kdyby se to vlastně všechno, celý ten náš člověk jako měl zmačknout, tak jsme velcí jako kostka do cukru. Cukrová kostka. A to jsem nedávno někde četla právě, že my jsme tak... Čili by z nás vypustili veškerou vodu? A vodu a vlastně ten... Souhrn molekul. Ano, tak jsme velcí, asi takhle. Mm-hmm. A my tady všichni na sebe jako hrajeme nějaký jako divadýlka a hry. Takže mi to připadá jako tak právě, že když se na někoho dívám, tak říkám, jo, takhle, tak a i ty seš vlastně ta kostka cukru, tak na to se tady hraješ. Jako. Ne, to si z toho dělám, Až bytko, já jsem prostě vtip. Já si dělám legraci, protože chci, aby i ty lidi, kteří to mají těžší v tom, že si neumí říct, co chtějí, protože mají ty pocity viny, nebo se stydí, nebo... Mají strachy. Mají ty strachy a musí čelit nějakým nátlakům a útokům. Mm-hmm. Tak se snažím jako si z toho dělat jakoby legraci, aby oni si uvědomili,
že jestli jsou opravdu v té roli té oběti teďka, tak aby se na toho člověka začali dívat jakoby jinak, s odstupem. A nedovolili, aby narušoval ten jejich prostor, tu jejich hranici. Já jako si dělám fakt jako z toho legraci, ale není to legrace, já soucítím s lidma, chápu to, že to není lehký, ale chci jít příkladem, že to není nemožné si umět vytvořit ten svůj život svých snů, autenticitu, prostě umět si říct, co chci, hranice, prostor, do kterého pouštím, koho chci. A protože když si to umím takhle vytvořit, tak mám vlastně neustále čisto, Alžbětko. A tím pádem se dokážu nacítit na toho, kdo nejvíc v tu chvilku potřebuje. A vzít ho jako do toho obětí k sobě, že jo? A tam ho pochovat, pohladit, vysvětlit mu to, seřvat ho. Říct mu, co děláš, prosím tě, krásná, mladá, úspěšná. A budeš tady plakat a kůňkat? To snad ne. No, protože ty už neřešíš sama sebe. No ne. Tak máš prostě řešit druhý, nebo pomoct druhým. Absolutně ano. No, neřeším. Když mám ty chvílky, samozřejmě, jako každý, ale jako potom říkám, jo, dobrý, dost, ok, tak už si to jako to. A pak zase jako fakt prostě si tak jako plout tím životem a usmívat se a ještě tam fakt vnímám ten záměr v každé věci, který je nesmírně taky důležitý, protože když se věci nedělají s čistým záměrem, tak to vždycky dřív nebo později vyjde na povrch. Takže i tohle si myslím, že je velmi důležitá věc. Čili každá akce má svoji reakci. Absolutně. A obzvlášť, když ten člověk už je hodně oduševnělý nebo má vyšší vibrace, tak o to rychleji se to vrací. To je někdy rychlostí světla téměř. Ano. Viď? Na druhou stranu jsme nedokonalí a máme právo na to chybovat nebo dělat něco špatně, ale nesmíme být to toxičtí. Absolutně, ano. No já, učíme se neustále všichni, jsme pořád na té cestě k sobě, že jo? Takže. Ano, ano. Ale říkám právě teďka v poslední době, dělám si z toho legraci, že už bychom se neměli hledat, protože už jsme. Všichni se neustále hledají, ale přitom už jsou. Běž před zrcadlo, podívej se, seš tam nebo tam nejseš? No seš tam, no tak se přestaň hledat. Na druhou stranu někteří mají hodně takový těch nálosů, těch slupek a chtěli by se dostat pod to. Třeba zpracovat si nějaký traumata z dětství, tak to chtějí ze sebe vyházet. Ale jde to tou konstruktivní, pozitivní cestou. Nemusí to být zdlouhavý, nemusí to být extrémně bolestivý a už vůbec nedestruktivní. A taky ti řeknu jednu věc. Já si myslím, že... Taky jsi si musela zpracovat nějaké svý dětství. No to teda musela. A v knížce to je tam napsáno, že jo, že... Jaký to bylo, to si píš od barvy pleti přes rodinné vztahy a já nevím co. Takže to jako jsem musela si zpracovat a spíš než musela, chtěla. Chtěla, protože jsem nechtěla dovolit, aby mě to nějakým způsobem prostě srazilo se k zemi. Nenechte se těma vašema bolístkama, bobínkama prostě srážet k zemi. Jako neexistuje člověk, který by opravdu si neprošel něčím. Všichni ty traumata máme. Všichni. Úplně. A je to opravdu ten přístup k té situaci. A potom jsem taky přesvědčená o tom, že samozřejmě můžeme mít nějakého pomocníčka, k tomu, který nám jako jemně vezme za tu ruku a ukáže nám, jak to udělat, jak to jakoby pracovat. Ale stejně nakonec, to všichni víme. Stejně my sami si to musíme zpracovat. Určitě. To víš, Alžbětko. Jako... S berličkou i bez berličky. Ano. Jako já si myslím, že záleží na nás. Záleží na nás. Ale určitě podle hesla nesetrvávají tam zbytečně dlouho. Pojmi to konstruktivně a vystup z toho, jakmile to máš zpracovaný, což to pochopení může být velmi rychlý a to vystoupení pak z toho ještě rychlejší. Ano. Osvoboď se, prostě osvoboď se. Osvoboď se a řeknu ti, že často se stává, že
Často se stává, že třeba, nevím, vystupuji někde na nějakém festivalu nebo někde nějaký kurz a začneme mluvit o nějakém tématu a tam se někdo extrémně rozpláče. Hmm. A pak přijde za mnou a říká, Moni, já už jsem si myslel, že už to mám zpracovaný. Takže nemám, když ještě pláču? Já říkám, nemáš? Proč, když si myslíš, že pláčeš, tak je to jako znak toho, že to zpracovaný nemáš? Ne. Jako můžeš to mít zpracovaný, protože žiješ. Vlastně ono tě to jako nesrazilo k zemi, ta věc nestal se z tebe. Já nevím, člověk, který potřebuje si brát nějakou tu berličku, nebudeme to tady vyjmenovávat, ale žiješ dál, seš matka, máš 2-3 děti, jsi vdaná, chodíš do práce, jsi krásná. A to, že se nesáhli teďka na tohle a tobě to jakoby vyprovokovalo nějakou emoci, tak si zase jako ještě to vypláč, vysmrkej se a zase se vrať do toho tvýho jako života. To ne, že teďka budeš přemýšlet nad tím, že protože jsem plakala, tak se to nespracovalo. To tak není. Mm-hmm. To tak není. Lidi si často myslí, Alžbětko, že když to mám zpracovaný, tak už mě to nevytvoří žádnou emoci. Ale to není pravda. Je to tam. Za mě. Já to takhle vnímám určitě. U mě. Určitě. Protože každý to má jako jinak. Jo? Každý to má jinak. A někdo si myslí jako... A nebo ta emoce není už destruktivní. Není bolavá, bolestivá. Ano, můžeš si, ano, takhle. Si právě to dojme a řekne si, jo, tu jsem tenkrát miloval, nebo toho jsem tenkrát milovala. A někdy se mi stýská, ale jdeme dál. Ano. Ano, není to destruktivní, přesně tak. Jako ano. Ta emoce tam může být. Jo, je přirozená, ale je lidská. Ano, je lidská. A není destruktivní. Nejsme roboti. Ne, nejsme. Ano. Nejsme. A doufám, že nebudeme. Hmm. A musíme dělat všechno pro to, abychom nebyli. Víď, no to myslím, že nás to bude stát ještě hodně energie. Lidstvo. Bude, víď. Ale pak jsou lidi takové jako ty, co prostě to nevzdává a jedeme dál. No my to nevzdáme. Ne, budeme povídat pořád tady o těchto věcech. Víď, to roboti neumí takhle dobře. Právě, že jo, pořád umělá inteligence, umělá takhle inteligence. Takhle lidsky reagovat na věci, víď, na problémy. Jasně, nikdy nebudou mít emoce. A jestli budou tak jenom takový ty umělý, víď? No jasně. Hmm. Nikdo nebude umět, já nevěřím, že správný robot bude umět udělat pořádnou hysterickou scénu. Co máme dělat my ženy? Která to všechno hezky pročísne a rozproudí. To si neumím představit, že by dva roboti se mezi sebou hádali. A nechybí ti to tady někdy, když jsi teď u nás na severu, tak trošku na severu ve střední Evropě, že tady jsou lidi málo emocionální a že prostě ten humbuk, který vy umíte tak úžasně na jihu, že prostě ze sebe všechno dostanete v pěti minutách, tak nechybí ti to tady, že jsme takový vlažný? Nechybí. Já miluji Českou republiku, když jsem na půl Češka, že jo, a jezdím sem pořád teďka v poslední 2,5 roku. A nechybí, tak já právě vždycky přijdu a všichni, ježiš, Moniko, tak prosím tě, musíš pořád tak řvát. Říká, ale já nervu. Takže je to takový. Já normálně mluvím. Já normálně mluvím, ale tam právě jsou trochu lidi zvyklí se jako překřikovat, že zase úhel pohledu. Oni jsou tak jako nevychovaní, protože pořád jako řvou a překřikujou. S námi neřve, my máme radost z života. Máte temperament. My máme ten temperament. Ano, to je to sluníčko, který vás neustále nabíjí, takže jste plní toho slunce, plní toho maskulinní energie, toho mužského principu. Že? Ano. Mm-hmm. Takže je pravda, že já když zase přijdu sem do Čech, já mám tady jako kamarádku třeba, která byla extanečnice v Národním divadle, baletka, takže ona je taková zase jako jemňonka. Mm-hmm. Takže vždycky, když jako někam jdeme, tak já si dávám pozor na to, abych jako nebyla moc taková jako hr, protože ona jenom, když už pije tu vodu, tak to tak jako... Ona jako u toho baletí. Ona baletí už i u toho, jak pije tu vodu. Mm-hmm. Takže vždycky říká, Moničko, prosím tě, sklidni se, ano. Tak já vždycky, jo, jasně, dobrý. Takže já si myslím, že právě ten svět je tak krásný. Právě teda tomto nejkrásnější. Že každý jiný. Ano. A vy, co jste za tou kamerou, uvědomte si tu vaši krásu. A jedinečnost. Jedinečnost. Mm-hmm. Jedinečnost. Takže není nic špatného na tom, že já když se chci napít, tak vlastně většinou to vyliju, takže to je v pořádku. A zase někdy... A že u toho pořádný humbuk. Že u toho pořádný. Že se tu něco i dozvíme. Ano. Že ty, než přijdeš ke slednici, tak se všechno dozvíme o tobě. To je úžasný, to tobě miluju.
Že u toho nebaletíš a půl hodiny se nic neděje, jenom piješ. No, takže takhle, no. Jo. Takže ono je to vlastně krásný všechno. Takže mě to tady právě nechybí. A když se přijdu, tak se zase trošku jakoby sklidním, zase jakoby vlastně vnitřní se trochu. Ano, takovou zase tu jinou energii a přivezu sem zase vlastně tu jinou energii, že všema, jako kdyby, jako každý říká, oni to vždycky, kdyby jsi přišla, otřásla se mnou, že jo, tak jako otřesu, zase jako odejdu. A já si myslím, že to je to nádherný. Prostě. Je to... Nic není špatně. Všechno je v pořádku. Jo. A to je právě ta kritika. Pro koho je to moc, pro koho je to málo, pro koho jsem hlučná, pro koho nejsem hlučná. Že jo? Pro kdo si myslí, že bych se jako měla chovat tak, nebo ty by se směl chovat tak, nebo jako, kde je to napsané? Mm-hmm. Nemluvím o dekoře, když někam jdeme, nebo je potřeba se nějak chovat, to za samozřejmě, to respekt, že jo, určitým situacím a takhle. To zase si myslím za mě, že když vyhrajete, já nevím, Oscara, jdete na červený koberec, tak určitě ve smokingu a ne v mikině a v teniskách, že jo, to jako rozhodně. Ale jinak jako prostě bezprostřednost, být sám s sebou, protože Alžbětko, já ji vnímám to, že když právě seš bezprostřední a sám s sebou, tak ty lidi vedle tebe jsou bezprostřední, jsou sami sebou, ano. Otevřou se, ano. A co? Necítí se už víc sami. Tak. Necítí se sami. A cítí se být přijatím. Sami sebe přijmou, tím pádem. Ano. A najednou pochopí, že vlastně i oni si něco prožívají, že se můžou o tom popovídat a že obejmeme, poplácáme po zádech, že jo. Řekme, to bude dobrý, to jsme si prožili, jako je to těžký, jasně. Ale když jako tam přijdu a budu jako hrát nějakou tu hru moc, no tak nevím, kdo se otevře. Nikdo. A zase ten člověk odejde a zase bude sám. No opak, oni s tebou začnou taky hrát hry. No jasně. A já hry, já miluju stolní hry. To rozhodně. Ale jako hry jako mezi lidma, to ne. To fakt ne. Protože to není přirozený. Není. Myslíš si, že každý má v sobě určitý potenciál temperamentu? Že dokáže vyjadřovat své pocity, emoce, gestikulovat? Já vím, že já miluju právě na těch jižních národech. Vy pořád gestikulujete a já jsem taky takový někdy i temperament a z začátku mi to i diváci vyčítali někteří jenom. Jako, že prostě, jsi tam měla sedět takhle, jo? Jo, že se hodně směju, já jsem se dříve hodně smála, že házím hodně rukama, tak momentálně taky. Ale to je projev temperamentu, to je prostě... To je ta krása, to je ta energie, to je ta vibrace. Ta energie i toho tvýho těla, tvýho bytí. No samozřejmě. A myslíš si, že každý to má v sobě? Má. To by se zdivila. Ano. Když dělám právě kurzy, jak i ty 70-letý babičky, 80-letý dědečci se v tom zápalu snaží vylézt na židle a tak tu šepat rukama a říká, co vy jste se mnou udělala, já jsem kyčlí už nehýbala asi 30 let. A najednou na těch kurzech všichni se rozpustí a už to jede. No to je úžasný. Všichni to chceme, my to milujeme. Ano. Když pohybuje krása. Je. Co pak jsme se narodili jako nějaký larvy, které tam jsme? Ne, ty děti, co dělají hnedka kopou nožičkama, třepou hlavičkou, ručičkama kolem sebe mlátí a najednou musíme jako být takhle? Ano. No to ne. Ale oni jsou pořád v pohybu, ty děti, že jo? Jsou no jasně. Přirozeným pohybu. Tak jim hlavně neříkejte, neběhej, nebo budeš spocený. To fakt ano, ne. Ano. Nebo tohle upadneš, neběhy, aby si neupadl. Tohle třeba dělají v Itálii. Fakt? To jsem tam měla velký problém. Se tam tak bojí toho potu, jo? Protože by pak zapáchali, že jo? Tak jako třeba. No, jasně. Oni si potrpějí na to, aby byli vždycky... No, jasně. Ale jako Itálii miluju to, jo? Ale třeba když jsem vychovávala moje dvě děti, že jo, dcery v Itálii, tak oni prostě... Pořád skákali, běhali, lozili po stromech, váleli se v písku, že jo? A já jsem je prakticky vždycky, když jsem přišla domů, jsem musela dát do pračky. Zbírala si je, viď? Ano, do pračky celý, s těma botama oblečením, když to tak řeknu. A vlastně ty ostatní děti italsky z těch pískovišti chodili čistý. A já jsem si říkala, to není možný. A pak jsem to začala vlastně sledovat a uvědomila jsem si, že vlastně oni jsou okřikovány. Nelez tam, nebo spadneš, neběhej, nebo budeš spocenej, neběhej, nebo budeš kašlat a pořád tady takovýhle věci. Takže věřím, maminky, strašný, že to určitě ale. Neděláte.
No, já si myslím, že... Já taky jsem to milovala, takhle to dítě ani ještě nesměl dobyt, tak jsem ho stáhla, celý jsem slíkla a rovnou do pračky a pak teda mohl dál, protože písek, všechno. Všechno. Ale dítě bylo šťastný a já taky. A co dělalo dítě? Bylo v pohybu a no jasně. Takže vlastně my lidé... Co si neblokovala jeho energii, že jo? No jasně, takže my, co jsme potom dospěli, co teda jako máme dělat? Máme se seknout, zablokovat, jako stuhnout nebo něco? A nebo můžeme v sobě pořád nějakým způsobem projevovat tu krásu, tu dětskost občas, viď? Já lozím po stromech pořád. A proč ne, jako? Proč ne? Kde je napsaný, máš pravdu, proč ne? Proč ne? Když ta visí krásný třešně, proč si na to nebyl jíst, viď? Přece tam nenecháš. To bylo o tom našem věci, přece to tam nenecháme. A cizí mají lepší než naše. No jasně, no. Tak, nebo budu čekat na tu, která mě teda spadne dolů, nebo jako prostě... Jo. Lehkost. Ano, lehkost. To mě i ta lehkost. Mm-hmm. Mm-hmm. Lehkost. Lehkost, svoboda. Legrace, přístup, hranice. Tak jak jsi mluvila o těch Italech, oni něčem jsou možná sešněrovanější než třeba u nás. A zase ty Španělé, ty máš ráda moc Španělsko, ráda tam žiješ, viď? Já teďka... To jsou zase trochu jiný, nejsou? Prosím, no samozřejmě. Než a Italové. Teďka, ano, ale Alžbětko, to je... Ale ty jsi žila určitě v Miláně, nebo tak nějak. Přesně. No, a to je úplně o ničem, jen to se nebavíme o Sicílii. Miláno je specifický, tam přesně. Je velký snobismus, takže si přesně to byli tak, snobáci. Přesně tak, ano. Takže vždycky v každém státu je rozdíl mezi severem ano. A jihem. Samozřejmě. Všude. Všude. U nás taky teda. Já vím. Ale trochu jiný. Ne v temperamentu. Říkám, vím to, jako samozřejmě. A tam je to taky. Takže já miluji Itálii, jak sever, tak jih. Mm-hmm. Na severu je něco, tam spíš říkají takový to neběhej, ať se neumažeš, ať se nespotíš, ať se... Tam je ten snobismus tak trošičku. Trošičku ano, ale jako to je v pořádku, to není špatný, jo. To není špatný. Ale od Napoli, od Neapole dolů, to už je jich italský a tam je to... A už to jako je úplně zase o něčem jiném. Mm-hmm. A to Španělsko taky. Já jsem na jihu Španělska a tam to vnímám, že to je ještě víc jako takový jako otevřenější. Mm-hmm. Tam prostě třeba, když to sleduje, a já velmi ráda jako sleduju lidi, nebo se dívám, ne sleduju proto, abych je kritizovala nebo posuzovala, ale abych se dozvěděla, jako si načítám. Opravdu je to pro mě, lidé jsou nejkrásnější jako divadlo nebo prostě kino, co existuje, když se díváte. Není nic krásnějšího. Já jsem teďka byla v divadle v neděli se podívat a když sedí vedle vás pár a drží se celou dobu za ruku, třeba jenom si tak jako šmedlí tím prstičkem, že se jako mají rádi, užívají si to spolu. A, takže to nevíte, jestli se dívat na tu ruku nebo se dívat. Jako, to jsou takový jako krásný momenty lidskosti, co prostě si myslím, že jsou nezaplacení. A na tom jihu, třeba v tom Španělsku, když jdou maminky s dětma, tak tam je to opravdu úplně jiné, třeba než na tom severu Itálie. A tam většinou vidím, že ty maminky do těch restaurací chodí, jako mají všichni takový baťoch. A jsem říkala, co tam furt nosí, jako. A oni tam mají normálně dvoje, troje převlečení pro ty děti. Protože ty děti se nají a pak už jenom skáčou, běhají v písku, do moře, i v těch bílých šatičkách, v těch podkolenkách, že jo, tak mám, ono vždycky to dítě přijde, je takhle špína, úplně celý, tak maminka vezme taky ty šílený voňavý brousky, co já opravdu nemusím, to já raději vezmu flašku s vodou a naliju to na to dítě, aby bylo čistější, že jo, takže některý to dělají, že prostě fakt je polívají tou vodou, osuší je, zase oblečou do něčeho čistého, pak se zvykládají dál s těma kamarádama. No a to dítě zase běží dál, jako si zase hrát a vůbec to jako neřeší. Tam je ta svoboda té výchovy až úplně, až bych řekla zase extrémní. No. Ono to je taky způsobeno tím, že ten sever je bohatší, třeba v té Itálii je vždycky bohatší. Čili lidi tam mají víc peněz, žijí větším komfortu. A vlastně ten snobismus se odráží právě od toho, v jakým komfortu a v jaký jakoby životní kvalitě žijou. Jo. Mm-hmm. Takže, no a ten jich je chudší, je temperamentnější a tak ty lidi jsou tam takový otevřenější, přirozenější, protože ano. Nemusí hrát nějaký společenský hry právě v rámci
tý, jakoby, těch kast. Ano, jo. Těch kast, ano. Když na ten sever je daleko více rozkastovaný než ten jík, nebo jinak, jo. Takže je to, má to Španělsku asi tak. A ty velký aglomerace, bohatý města, tam se chovali lidi jinak v bohatých městech, než na chudších městech. Absolutně, nebo na vesnici. Že? A já vlastně mám neustále ten jich té Itálie, jich toho Španělska, sever Itálie, že jo, a potom jako Prahu. Takže to je takový jako trojúhelník můj, kde neustále jakoby cestuji a pendluji a teďka vlastně se jakoby přizpůsobujete neustále různým názorům, úhel pohledu, jídlo, že jo, komunikace, to je dobrý, to není dobrý. Jo, tam v Čechách, když přijdu, tak se musím vyzout. V Itálii, když přijdu, tak si prostě nevyzouvám. Tam se jí ovoce před jídlem, tam se ovoce po jídle vůbec ne. Je to takový celý úplně jako dáš si k snídaní chleba s paštikou v Čechách a v Itálii by se na tebe si klepali na čelo a tam zase si dáš rohlík se šunkou nebo tam dávají takový, jmenuje se to jamón ve Španělsku, takový to sušený maso, že jo, třeba, nebo zase kdo nejí maso, tak rohlík a oni vlastně, nebo pečivo rohlík. Rohlík je český. Rohlíky máme jenom my. Takže jako nějakou bagetu, takže oni třeba na to jakoby rozmačkají to rajče a dají olivový olej, že? Takže tohle třeba snídají a k tomu kafe, a to zase řekneš Italovi, jako se zbláznil a teď ne. A takže já jako, jak takhle cestu neustále, tak to vidím všechno a v těch různých kulturách. A ty kultury a teďka ještě tam moje, že jo, napůl a tam jako je to fakt jako... A pak máš vlastně přítele, partnera, který je z Afriky. Na ten půl, má ještě na zase... Půl. Nebo na půl. Na půl z Afriky. Na půl z Čech, jo? Na půl z Čech, na půl z Afriky. Takže a máme s tím krásný rozhovor. Ano. S tím partnerem. Ano. Takže my vlastně doma máme jakoby vlastně českou kulturu, italskou, co jsem přivezla já, španělskou a teďka jeho jako z té Afriky. Ano. Takže občas máme doma tak veselo, že vlastně nevíme, kdo s kým mluví, o čem a jak to teda jako vlastně budeme řešit třeba i danou situaci. To je velmi zajímavé, že třeba danou situaci každý by řešil jinak. No určitě. Jako z toho úhlu pohledu té kultury. Takže jako třeba nějaký příklad, ať se taky pobavíme. Připadá ti, že se bavíme málo dneska. Ale tak, že to musí být, že ta vyhubová. Ta africká mentalita musí být zase úplně jiná, protože tam jsou jiné podmínky. A nemyslím to vůbec zlé. Naopak, to může být velmi inspirující. A možná pro nás velmi inspirující. Víš, jakože dám nějaký příklad, že jak to je vlastně multikulty u vás doma. No je to opravdu hodně, ale teďka mě opravdu... Kdyby se nabourala auto. Každá kultura by to řešila jinak. Jedna by řekla, maňána, to bude dobrý, tak to necháme opravit, nebo koupíme nový, anebo budeš jezdit mě třeba napadá kuchyně. Ano. Jako vaření. Ano. Že jo, takže všechno je v pořádku, všechno je krásný. Když přijdeš na večeři, nebo já třeba cestuju, a někdy se stane, že mě někdo řekne, přijď ke mně na návštěvu na večeři v Čechách. A já za celý den cestování, letiště, všechno, nejím zásadně v letadlech a na letišti ty polotovary to nejím. Že jo, takže když tak si sebou vezmu jabko, ořechy, nebo si dělám normálně vajíčkovou omeletu, nebo prostě raději si vezmu jídlo svoje, aby mě z toho nebylo špatně. Ale jako nelžu, že bych neměla hlad. Takže když po celém dnu cestování dorazím k někomu domů, ano, tak třeba rozumím, v České republice, tak na mě například čeká šunka, kus sýru a rohlík. A já bych pokousala i ten stůl, jaký mám hlad. A říkám, to ne. A říkám, jo, Moňo, už zase seš vlastně v Čechách, tak tady je to jinak. Když ale přijedete do Itálie a zase tam jako... Tam je několik chodů. Ano, tak to zase se hádáte s něma, že chcete mít klidné spaní a chcete se do té postele ještě vejít. Protože vás nutí od toho předkrmu,
těstovin, druhý chod, ovoce a ještě sladký na noc. Takže co je lepší? Ta šunka, rohlík a ten kus sýru a opravdu hlady neumřeš jeden den, že jo? A půjdeš jakoby spát s tím břichem v klidu, anebo prostě odcházíš, nemůžeš se ani pomalu dojít do postele, že jo? Protože abys neurazil, to není pravda, já většinou říkám už dost a už mě nic nenoste, že jo? Takže vlastně oni třeba ohledně toho jídla, že jo? A potom ve Španělsku, to je zase ještě jiný, tam vám zase nabídnou třeba drink, jakože pití, že jo, nějaký jako alkohol vám třeba nabídnou. Tam jako když večer jdete na večeři, tak taky jako je tam toho hodně, nenutí vás, ale zase jako přece byste si měl. Se hodně pije. Ne, že se hodně pije, teďka se na mě bude dívat nějaký Španěl. Ne, tam se hodně nepije, ale... Ne, že by se tam hodně pilo a že se lidi opíjí, to vůbec, jako, že by do němoty nebo takovýhle věci, to já jsem tam třeba nikdy neviděla. Mm-hmm. Jo, to pozor, to vůbec ne. Oni všichni jako pijí tak, aby měli tu dobrou náladu, takže jako, ano. Tam jako je tak zpřijela, tak se jako připijeme. Nebo takhle. Takže třeba každý to řeší jinak. A měla jsem velmi v poslední době kulturní šok v tom, že za náma přijela návštěva z Afriky a já jsem přemýšlela, co nachystám na jídlo, jako té návštěvě domů. Jako fakt jako ze střední Afriky přijela návštěva. A říkám, co jim tak nachystám? Tak oni jsou omáčkoví a jedí buď to rýži nebo fufu, to je taková bílá hmota, něco jako majzena, co jakoby... s vodou se promíchá, je to taková jako kaše a oni vlastně to jedí rukou, namáčí to do té červené omáčky a pak si vytváří si taky kuličky a dávají to jako do pusy. Tak říkám, tak musím udělat aspoň rýži, nějakou omáčku a co bych mohla udělat, udělám krevety. Takže jsem koupila taky takhle veliký krevety, udělala jsem takovou výbornou červenou omáčku, ale ty krevety buď to se loupou, už v tom vaření, anebo je tam dáte neoloupaný a pak si to ty lidi loupou. A oni ze středozemí, takže... No a počkej. A oni si loupou sami na tom talíři. A co se stalo? Takže jsem jako přijela ta návštěva a jako večer, když se nachystala, já jsem nachystala na stůl jako to jídlo, že budeme jíst. A takovou krásnou mísu těch krevet, který a vedle talířek, že si každý ty svoje krevety oloupe. No, oni si vzali ty krevety, Alžbětko, víš, jak vypadá krevet? No, to má ty kadilka, jasný, nožičky, ocásek a tvrdý kruny. Ano, ano. No a začali jíst ty krevety celý. Protože byli ze středu země, nebyli z přímořských stát, ne? Ne, oni no, řekli, ne, oni tam měli, mají přímořský stát. Ale oni to jedli s tou krustou? Ano, oni řekli, že přece to je to nejlepší a to nejzdravější, no to co to pochopím. Ta kreveta má. Ano. Tak z toho důvodu to jedí celý. Takže já jako jsem viděla, jak koušou ty krevety s těma ocáskama, nožičkama, že jo, a říkám, to je, to ne. A pak jsem si ale zase uvědomila, že třeba v italské kuchyni, když se dělá krevetová omáčka na těstoviny, tak se vlastně bere celá hlava a pak se to mixuje. Pak se to cedí a vlastně... Takže jako rozumíš, to je... Ty ses mě zeptala multikulty, jak to ano. vypadá, tak jsem si vzpomněla například, co se týká jídla. A co je špatně a co je dobře. Tomu se zasměme. Je to prostě úžasný. A ono se to ví, že většinou na tom povrchu, třeba v těch jablíčkách, v té slupce, je nejvíc minerálů a vitaminů, než v tom jablíčku celým. Tak oni to taky vědí, že vlastně na tom povrchu v té slupce je toho nejvíc, v tom krumíři. A pak mám třeba ze Švýcarska zase známýho, který ten zásadně jí pecky z meruněka z broskví. Ten v létě má... Jak se to říká, rozlouskne tu pecku a zní to jádro. To taky je moc zdravý, protirakovinový. No, víš, jako to... jak se říká, každá země jiný mrav, viď? No tak co je špatně, co je dobře, ano. Všechno je krásné. Takže no i kdyby náhodou, tak prostě rohlík, šunka, sýr, čaj k tomu, je skvělé. Takže jiná země jiný mrav, jiný člověk jiný mrav? Absolutně ano.
Viď? Takže proč bychom měli někoho odsuzovat, kritizovat, pomlouvat, dívat se na něho, že není dobrý, že prostě ten se vyzoval, ten se nevyzoval, ten jí to, ten jí tamhle to a ten se tváří tak a ten zas onak a proč? Jako? Ano. Můžeme se jenom přiučit vždycky. Souhlasím. A mít ještě větší a hlubší poznání. Souhlasím, Moni, moc ti děkuju. My ti všichni děkujeme za pěkné povídání a za přínosné povídání a no a určitě zase brzo se tady uvidíme, viď? To když mě pozveš, Alžbětko, ráda. No moc ráda. Ráda, ráda. Já děkuju fakt za pozvání a mějte se krásně a jste jedineční, takže ano. Si to pamatujte. Ano.